hodnocení utkání první půle. Soupeř byl důraznější, zkušenější. My jsme se opět ze začátku báli. Dostali jsme stresňáků, jsme dostali góla ze standardky, což my, ne že bychom jako vyloženě cvičili, ale připravujeme se na to. Naše hloupá chyba, zase nedůraz ve obraně, druhý půli, když jsme hráli, tak už jsme byli kombinačně na tom lepší, soupeř se vyloženě zatáhl, jenom rychlejma protiútokama nás jakoby ohrožoval. Je pravda, že jeli dvakrát sami na golmana, ale nezužitkovali to a my jsme nevyužili šance, které jsme mohli využít a trošku toho fotbalové štěstíčko u nás nestálo, kdy David Novotný vlastně dvakrát hlavičkoval jak první půli, tak i druhou půli z malého vápna a její golman to prostě vyrazil. Těžký, běhavý, mladý soupeř, jsme rádi, že jsme ho zvládli, 2-0 doma se počítá. No tak po minulém utkání v Třeboradicích, kdy jsme ten závěr nezvládli, jsme si přes týden některé věci vyříkali, soustředili jsme se na to a chtěli jsme dneska vyhrát a pokud možno s nulou, což se podařilo. No tak utkání bych zhodnotil asi tak, že jsme si to vlastně zavinili sami, to, že jsme prohráli, udělali jsme úplně zbytečnou penaltu ve druhé půli, kdy jsme chtěli tlačit, dostali jsme gol ze standardky, protože jsme zbytečně faulovali, oni jsou vysoký, my jsme mladí, malí kluci, takže myslím si, že největší problém je v tom, že se bojíme hrát, jsme naivní ještě, je to asi tím, jak jsme prostě mladý mančaft, potřebovali bychom více kousnout a začít hrát jako tým. Takže já si myslím, že jsme odvedli dobrý výkon, hlavně dozadu, a že jsme nedělali žádné chyby a o to se odvíjela naše hra, že jsme dali ze standardky prvního góla a pak vlastně i druhýho, kdy byl faul a byla z toho penalta. Pochopitelně těmhletěm mladým klukům to dává hrozně moc, když trénujou se zkušenýma klukama, co hrajou divizi a co hráli vyšší ty soutěže, co jsou teď u nás, ty chlapy, ty hráči a získávají zkušenosti, no musíme mít trpělivost a čas, prostě nebude to hned první ročník, kdy kluci přijdou do dorostu, z dorostu do chlapů a hned začnou válet o první flék, jo. Ten dorostenecký a chlapský fotbal je úplně něco jiného, je to skok prostě, jo. Ať si každý myslí, co chce, ale jak dorostenecká liga prostě, kterou kluci odehráli, hráli tam i baráže, tak prostě je to úplně nebe a dudy oproti Přeboru, jo, který je důraznější, tvrdší, jsou tam i chlapi nebo hráči, který mají sice třeba fotbalový zenit za sebou, ale hrajou ho a prostě těma zkušenostma nás zatím přehrávají. No. Je tady brankář Činově, je tady Žižka, je tady Sedláček, je tady Král, to jsou hráči, kteří by tu z Braslav měli táhnout a já věřím, že ji táhnout budou. Já bych chtěl, aby jsme byli co nejvyšší, takže tak do pátého místa, kdyby jsme byli, tak by pro nás bylo dobrý, ale myslím si, že to je ještě dlouhá cesta. Ten střed, lepší, horší střed i střed, jo? Tak prostředí je tady bezvadné, jsme rádi za ty diváky, za hřiště, za partu kolem fotbalu, za Zbaslav, díky za to. Pro nás je to dobrý i venku, jezdí i ven hodně lidí, ale samozřejmě tady doma jich máme mnohem víc a lidi na nás chodí a fandějí nám, takže díky jim. Já si myslím, že bychom mohli být hrát takový klidný střed tabulky a hrát bez nějakých sestupových obtíží.